Ona dělá věci dobře. A jak se mají dělat, bere je vážně, je odpovědná, precizní a dělá všechno správně. To, co je jedinečné na jejím výzkumu, že kombinuje metody experimentální a teoretické chemie, je to hmotnostní spektrometrie a kvantová chemie. Právě kombinace těchto dvou metod dělá její vědu jedinečnou. Vymysleli jsme reakce, které jsou založeny na superreaktivních částicích a které tím pádem by mohly vysvětlit, že vznikají látky, pro které zatím nebyly nalezeny jiné cesty. Oni vlastně vyvinuli novou analytickou metodu pro organickou chemii. Ale samozřejmě mým cílem je zkoumat reakce, které jsou relevantní i v průmyslu. A tím, že třeba je popíšu správně a popíšu lepší podmínky, za kterých by mohly probíhat, tak jiní vědci, kteří působí v aplikovaném výzkumu, můžou moje poznatky využít a opravdu potom převést do praxe. Je to většinou tak, že z experimentu nezískáte vždy plnou informaci, kterou požadujete. Stejně tak z teorie nezískáte plný popis, ale kombinace těchto dvou metod dovoluje popsat reakce, popsat molekuly neuvěřitelným způsobem. A v tom spočívá ta jedinečnost jejího výzkumu. Pro mě je důležité, že mám laboratoř, kde jsou studenti a studují tam rádi a myslím, že se spousta z nich naučila a opravdu dobře rozumět chemii. Ona je opravdu vynikající vědecký manažer a lidsky dokáže tu často obtížnou situaci s těmi mimořádně silnými vědeckými individualitami, které tam běhají po chodbách, tak to dokáže zvládat. Byla bych hrozně ráda, kdyby se mi podařilo vybudovat skupinu, velkou skupinu lidí, ze kterých by bylo spousta dobrých absolventů, kteří třeba potom založí jiné skupiny nebo budou dělat dobrý průmyslový výzkum.